Karvina Hranice. Natáčaš nebo fotíš? Oboje, já už si mít v záběru. Natáčí hodinu dopředu. Ale on to má rád? Jo, to je nejlepší. Pojď. Maťkářku, pojď. Pojď. Pojď 15. Pojď nabít to. A pripravuje sa Aneta Divačíková. Přeběh! Raz, dva, Pojď. tři, Takže pripravuje sa Aneta Begalčíková a po nej Lucie Neslaníková. Pojď to. Pojď. 9, 10, Pojď ještě 5. 11, 12, 13, 14, 15. Dávaj si pozor. Pojď. Pojď. Nešlapneš. Šup. A bí, nečekej. Pojď. A pojede sama. Hopla. Tak. Couvej. Můžeš couvat rychleji. Tak. Cik. A ještě. Pojď ještě jeden. Pojď silně. Kladivo do gumy. Ještě. Dej do nimi. Pojď tu dolů. Tak, jo. Dotáhni nohy. Pojď. Super, pojď. Krásně jdeš. Pojď. Takže z tunela nám vychádza pretekárka Katka Lukošová z Karvina Hranice. Pojď to. Tak, druhá. A na štarte máme pripravenú Anetu Begalčíkovú.